Čauko, vítejte tady Myt a dneska jsem chtěl točit tier list video s Fortnite zbraněma z této kapitoly, ale potom jsem si řekl. Ne. Prostě. Místo toho se uděláme raději něco mnohem zábavnějšího. Tier list barev. Nevím totiž jak vy, ale podle mě se hnědá barva velmi podceňuje. Většina lidí by ji zařadila do C-čka nebo do D-čka, ale podle mě si zaslouží daleko lepší hodnocení. To, že vypadá jako hova, není její chyba. Stan! Ne, nebojte, nebudu vás trápit barvama, provedl jsem rozsáhlé pátrání po něčem, co nás rozveselí. Chtěl jsem, abyste po tomhle videu odešli s dobrou náladou a proto nebudeme dělat ani zvířata, která bych dokázal porazit ve fajtu. Když to by bylo super. A někoho by ta představa mě, jak škrtím papouška, mohla rozhodit. Takže jsem hledal dál a našel tier list nejlepších opic. Velice silná možnost, rozhodně by nás na chvíli rozveselila, ale pak jsem narazil na ultimátní tier list. Meme songy. Yes. Budu hodnotit jenom ty, které znám, ostatní přeskakuju bez komentáře. Vždycky si pustíme alespoň krátkou ukázku tak, aby Tygří mafie nezískala zpeněžení na tomhle videu. A začínáme velmi silně. Shrek All Star Baby. Klasika, kterou musí znát úplně všichni. Začátek legendárního filmu Shreka jedničky. Ultimátní banger, ten film jsem viděl minimálně 10krát, nepřeháním. A tu písničku si random dodnes pouštím. Nechci začínat hnedka Eskem, ale Shrek, tohle je Shrek, kámo, All Star. Dáme ho 100% na Ačko, na první pozici. Možná postoupí na Esko. Jako další tady máme Lesson in Trickery. Je to z pohádky Lazy Town, nikdy jsem to neviděl, vždycky mi to přišlo strašně divný. Ale pochopil jsem, že tohle jsou ultimátní záporáci a nějaký superhrdina s knírem je musí vždycky fajtit. Jsou to takový raketáci z Pokémon. No ale to odboču. Dokonalý meme song, který mě zasáhl i přesto, že jsem to nikdy neviděl. Jakmile si ho jednou pustíte celý, už nemůžete přestat. Ve srovnání se Shrekem, ale určitě patří na Bčko. Cože, Fireflies, song mého ultimátního mládí, je meme song? No, nevím proč, ale mám slzy v očích, bez teda bez srandy nevím proč, mám slzy v očích, asi hit nostalgie, sakryš, blbý, hodně blbý. Neviděl jsem ale, že to je meme song, já to poslouchal prostě jako legit song. A jo, fakt se to hodně mimovalo, někdo slova nahradil mňoukáním a štěkáním třeba. Takhle by pokazit skvělý song Fireflies, hele. Taky to půjde na vyšší Bčko pro mě. Víte, jak se pozná skvělý meme song? Ne. Jednak si ho pouštíte tak moc, že se vám potom z něho chce zvracet, to je jedna věc, ale druhá, když se podíváte na obrázek, tak ho slyšíte. A to je přesně default Fortnite dance, kámo. Ať už se vám tenhle song líbí nebo ne, ve Fortniteu jste ho rozhodně slyšeli milionkrát. A já mám tu melodii actually rád. Půjde za Shrekem do Ačka. Nebo ne, spíš Bčko. Horní Bčko. Evil Morty tady. No jasně kámo, velmi silný song. S těma ale všema ostatníma mám spojený dobrý emoce, že jo? A tohle je actually spíš smutný song, takže jsem ho chtěl dát za trest do C-čka, ale tyjo, já tu melodii miluju. Takže to by bylo velice nefér. Morty taky půjde do Bčka, půjde za default tanec, jo, takhle. A tohle je mega halus, že vím, co to je, protože já Minecraft songy moc neznám. Ale na tenhle jsem nedávno narazil. Mine Diamonds. Používal jsem kousíček z toho v jednom videu. Mine Diamonds. Velice chytlavé, ale zároveň brutálně otravné. Ten přepálený zvuk nedávám. Cčko. Tenhle ksicht jsem už někde viděl, ale nespomenu si kde. Oh, jo, tvůj ksicht rozhodně všichni známe. Přátelé, nežikuj tomu, někdo vypnete video. OK, to byste mě naštvali teďka, kdybyste vypli video, protože pustím tady 5 vteřin. Tenhle legendární mím, který otrávil životy tolika lidem, nepatří nikam jinam než na Dčko. Jo, kam jinam bychom mohli dát Rickroll, přátelé. Než na Dčko. Yes, ale teďka se spravíme náladu, nebo alespoň já. Já si myslím, že tady máme naše první Esko. Pokud neznáte tenhle nádherný, úžasný obrázek, pokud nevíte, kdo to je, tak teďka je ten moment, kdy se váš život změní k lepšímu. Video se jmenuje Heja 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 Heja.
Věřte mi, 5 vteřin je málo. Nutně tohle všichni potřebujete naposlouchat. Myslím si, že žádný jiný song jsem neslyšel v životě tolika jako tenhle. Pokud si někdo procházíte těžkým obdobím, přátelé, neposlouchejte žádné depresivní kraviny. Pusťte si Heja, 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 Heja. Koukejte se na ten klip. What's going on? A až se budete pamatovat na spaměť, tak přísahám, že se vaše deprese zlepší. Okay? Andělská muzika. Dar od bohu. První esko, yes! Ten klip je brutální, nevím, jestli to můžu pustit. Caravan Palace, Lone Digger. Řekl bych, že tady jde spíš o ten klip, než o samotný song. Zvířata se tam poberou v klubu, je to hodně brutální. Cčko, není to tak, že by mi to změnilo život. Crab Rave, kámo. Velice random, velice chytlavé, ale asi to nepatří mezi moji jakoby ultimátní topku, že bych ho mohl dát na Bčko a výše, to určitě ne, ale v každém případě pamatuju si to na spaměť, půjde to na vyšší Cčko. Ty krabí pohyby jsou topovka. Oh, počkejte, počkejte, ale teďka uvidíme ty opravdu excelentní zvířecí pohyby. Já slabost mám pro oblí tvary. Když zpívám, jsou z holek cáry. To je ten nejsebevědomější hroch, co jsem kdy v životě viděl. Moto se na Bčko nedostane, ale půjde před krabíky. Childish Gambino. Jak je to starý, prosím tě, 4 roky, no a ten song byl jednu dobu všude. Nešlo se mu vyhnout a ten začátek mám actually rád. Ne, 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 ne. Are you serious right now, bro? Úplně přes ten napodobení? Jednu chvíli jsme měli samé Bčka a teďka mi přijde, že všechno jsou Cčka. Jo, je to tak. Travis Scott Astronomical je meme song? Napsal jsem Travis Scott meme song do Google a vyskočil mi Sicko Mode. Popravdě boys, kdyby nebylo Fortniteu, tak Travis se možná ani neznám. A tak nějak jsem si na něj prostě jenom zvykl. Sem tam se mi nějaké songy líbí, ale když tenhle Sicko Mode srovnám s těmi ostatními, co tady jsou, tak z mojí strany absolutní nezájem. Sorry Travisy, to jsem zvědavý, jestli tohle budete znát. Tohle mě vždycky strašně dokázalo vyhypovat úplně do extrém. Neposlouchal jsem to nějak extra, ale kdykoliv to zahrálo, tak úplně Budeš před Childish Gambinou. Ajajajajaj. Ty krása, tak dneska vytahujeme opravdu luxusní kousky. I'm a Scatman. Scatman patří mezi ty songy, které vám vždycky zlepší náladu. Ať se děje cokoliv. Klidně může dostat na Bčku, úplně v pohodě. Cože, a hnedka za něm máme další ultimátní legendu. Oh my god, to je ale frajer. My OG lidi ho poslouchali ještě předtím, než byl přidaný do Fortniteu. Ten si 100% zaslouží být se Scatmanem tady na Bčku, vyšší Bčko. Tak, něco takovýho. Oh my god, a nám nedochází dobrý songy. Opa, Gangnam Style. Absolutní banger, dámy a pánové. Který buď máte rádi, nebo jste se ho přeposlouchali jako dítě. Děcka tohle brutálně hypovalo. Vždycky, když jsem byl někde na návštěvě, tak všechny děcka stály u televize a tančili Gangnam Style. Pro mě patří na Bčko? Ejo, další srdcovečka. OK, jestli dřív děcka měli Gangnam Style, tak já seděl u televize u tohohle. Věřte tomu nebo ne, ale v té době tohle byla dobrá grafika. Nejvíc cool klip, co jsem do té doby viděl a ta písnička se mi líbí dodnes. Věřte tomu nebo ne, Blue u mě patří na další esko. Zasáhlo mě to prostě v tu správnou dobu. Mám pocit, že díky téhle písničce jsem začal mít rád hudbu. Jako jsem se jí začal víc věnovat. Jsem si ji začal všímat. Oh yeah, oh yeah. Pořádně to vyhypujem teďka. Teďka uvidíte další brutální grafiku. Kam se hrabe Avatar, kámo? Tunak, tunak, tun. Vůbec nemám páru, o čem zpívají. Úplná nula. Klidně by mohli zpívat o zabíjení lidí, ale jelikož tomu nerozumím, tak je to pro mě jeden z nejveselejších songů. Ten týpek má úplně skvělý výrazy, je to prostě strašný sympaťák. A tenhle song mě hypuje, rozveseluje všechno dohromady. Patří určitě na Ačko. Je to jeden z těch, co si pouštíte pořád dokola. Space Jam znám, ale nejsem si úplně jistý, o co jde.
Ježíši, no jasně. Taky to budu používat v videích. Are you ready for this? Znám to a toto ani neznám, takže jo, hele, C-čko určitě, rozhodně hype song. Let's go, kámo, další vzpomínky. 2,2 miliardy zhlédnutí. Tenhle klip by dneska na YouTube neuspěl, tyjo. Byl strašně dlouhý začátek, byl tam dokonce i příběh. Než se rozjede song, tak to trvá prostě minutu 50. Teďka by už všichni ztratili pozornost. Jsme rozbití z TikToku a short videí. Ale přitom to vždycky stálo za to zhlédnout. Nastala tam totiž apokalypsa, kde všichni musí tancovat shuffle, ale oni to jenom předstírají. A tancem se musí dostat do bezpečí. Every day I'm shuffling. Hoši, velká srdcovka. Já jsem nikdy nebyl moc na tančení, ale kdykoliv tohle v klubu zahrálo, tak jsem byl první na parketě, všechny jsem z toho vyhodil a začal jsem šaflovat. LMFAO Party Rock Anthem patří na Ačko. Despacito, ježišmarja. Despacito, quiero respirar tu cuello. Prostě chytlavá prasárna, která hrála z každý popelnice. Kamkoliv jste to léto šli, když tenhle song vyšel, tak to hrálo. Z začátku se to lidem líbilo, že jo? Protože to bylo super chytlavý, dobrý letní vibes, kámo, ale hoši, to nepřestalo, to trvalo rok. Rok to nepřestalo hrát v rádiích. Hrůza, potom to všichni nenáviděli. Hele, Despacito ke mně nikdy moc nepromlouvalo. Pro mě patří na Dčko. Nezasáhla mě ta vlna. Za to tohle. Oh my god. To je všechno, přátelé, jenom tři borci, co v autě vibujou na ultimátně úžasný song. Jeden z prvních meme songů, co jsem kdy v životě sledoval, bych řekl. Vyšší Bčko. Men's not hot, ok. Toho používám jako meme dodnes. Je to video s týpkem, který je v bundě. Zpívá o tom, že mu není horko, jo, přitom dějte, kde je. Na pláži někde, ty vado, na Floridě. Jeho holka mu říká, ať si sundá bundu, jo, prostě že je vedro, ale on ne. A tohle je lepší verze, toho boom. A boom. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. Kamo, tam to je hodně. Tady je tolik věcí, co ten týpek vynalezl. 2 plus 2 is 4, quick maths je taky od něj, potom je od něj boom. A ještě tam má... I tohle je od něj, ten skrýdý pa. Yes, mohl by být instantně rapper, já vím. Kamo, Big Shaq z jednoho videa vymačkal 3 mýmy. Tohle musí jít vysoko na Bčko, určitě. SpongeBob song neznám, tohle neznám, ale za to lišku jo. What does the fuck say? Je to vlastně takový dokumentární video, ve kterém se dozvíte, jak dělají lišky, že jo? Protože nikdo neví, jak dělají lišky, sakryš. Kdo kdy slyšel lišku vydávat zvuky? Všichni víme, že kočky mňamčí, víme, že psi štěkají, ale co dělá kočka? Teda liška, C-čko. OK, tady to je zase kotel, Rebecca Black, Neon Cat, ježiši. A Rebeko, kde u tebe začít, holka moje. Co je na tom klipu špatně? Ano, všechno, kdo to řekl, to byla správná odpověď, ale vypíchneme se ty nejdůležitější věci, ok? Je jim tak 14, dobře, 15, v Americe můžete řídit auto od 15, je jim 15. Yes. A zpívají o tom, jak potřebují si odpočinout po celém týdnu a jít si zapařit, protože je pátek, tak se prostě musí pařit. Pátek se paří, což je funny, že jo, protože to zpívají 15-letí, kteří nemůžou ani pít alkohol, nepustí na diskotéku, prostě v 15 ještě neřešíš jako extra, jestli půjdeš někam s partou pařit do klubu. Takže jo, Rebecca, absolutní průser jako prase, bohužel chytlavá část, it's Friday. Rebecca mě nikdy extra nezasáhla, co si bude. Bude na Dčko. Za to Neon Cat, to je next level. Kočka v růžový kostce, letící vesmírem, co za sebou vypouští duhu. Hele, tohle nemůže nikdo, kdo je trošičku normální, nemilovat. Jo, tohle musí mít každý rád. Neon Cat, Ačko. Proto tady máme PewDiePie. Nothing personal, kid. Hate song proti T-Series. I'm a blue-eyed white dragon while you're just dark magician. PewDiePie rozhodně předvedl skvělý diss track, ale úplně to není můj styl. Takže sorry PewDiePie, jdeš na Dčko, mám o tebe raději úplně inačí klasiky. Hey Monika, hey buddy Monika. Třeba takovou Moniku. Takže to byla taková jenom suvečka, abyste si nemysleli, že nemám rád PewDiePie. To je můj hoch. Kočka hrající na klavír. Další skvělý hudebník, kterého máme všichni rádi. Třeba vyšší C-čko. Kamo, tohle typka jsem nikdy neměl rád.
Pepajnapo a Pope. Absolutní troll. Nikdy mi to nepřišlo vtipný. Ten klip by nepřišel vtipný, nepřišel mi chytlavý. Vůbec nechápu, co to je. Dčko. Lukoše s tím. Ajajaj. Sandstorm se musí poslouchat na maximální hlasitost. Jinak to nemá smysl. Pořád je to ohulit, borci. Teďka už to asi tak nejsem odvázaný jako dřív. Ale rozhodně to je lepší než kočka, co hraje na klavír. Bude sem. Undertale, který pustíme. Megalovanie je asi taková nejznámější. Má už skoro 1 miliardu zhlédnutí. U tohohle videa je cool, že to je actually hudba ze hry. To znamená, že si můžeme poslechnout více než 5 vteřin. Let's go. Sámi používáme videích. Dodnes sem tam používám hudbu z Undertale, protože mají úplné bangry. Absolutní pecky, kámo. Takže jo, pořád aktuální kvalitka. Já osobně mám raději Undertale Shop, anebo Undertale Spear of Justice. Ten má jenom 13 milionů zhlédnutí. Ale určitě ho znáte, pokud sledujete moje videa nějakou dobu. Na začátek je absolutní hype prostě. Strašně rád ho používám. Megalovanie ale bude na prostředním Bčku. Ježíš Maria, Moana, nebo bych měl říct The Rock Song? Hey, it's okay, you're welcome. Jo, je to chytlavý. Actually jsem se zaposlouchal i mimo těch 5 vteřin. Bčko to není, kamo, ne. Bčko to jsou prostě OG klasiky. Bude na vyšší Cčko vedle dalšího alfa samce, vedle Motomota. Kachna se stánkem na limonádu. Mě ta kachna vždycky strašně štvala. Chudák týpek se snaží prostě dělat svoji práci, prodává svěží limonádu. Jo, má rád svoji práci a ta kachna furt prostě po něm musí chtít zatracený hrozny. Jo, hele, patří na Dčko. Ta kachna mě vždycky štvala. A to, že to je chytlavý, o tom nic nemění. John C. And his name is John C. Jo, to je všechno. To je všechno. And his name is John C. Velmi good. Co s tebou provedem, Johne? Bčko, ale nechce se mi tomu nic říkat. Nevím proč. Oh my god, můj hoch Eminem. Ta písnička, co teďka uslyšíte, dostala v roce 2013 ohodnocení z Guinnessovy knihy rekordů jako nejrychlejší rap prostě. 1560 slov za 6 minut a 4 vteřiny. Někteří lidi jsou prostě stavení jinak než my ostatní. A Eminem patří mezi ně. Rap God, přátelé. Vyšší Bčko to bude. Crazy Frog. To je, přátelé, další z mojich dětských songů. Ten prostě musí jít vysoko za každou cenu. Crazy Frog 100% patří do Ačka, jo. V té době ta grafika byla úplně super, takže to byl zase song a skvělý klip, takže jsem byl chycený jak svině, ale nevím, jestli by se vám to líbilo ještě v dnešní době. Hotline Bling. Tohle všichni znáte, i když to možná neznáte. Borci a děvčata, já Drakeovi nikdy nepřišel na chuť. Patří do Dčka. Mr. Blue Sky. To určitě všichni znáte z Guardians of Galaxy. Ještě lepší než Guardians of Galaxy filmy jsou songy, které tam používají. Nevím, kdo dělá ten výběr, ale Star-Lordův playlist opravdu stojí za to. Vyšší Bčko. Dostáváme se k českému mímu. I play Pokémon Go. Míša vystřelil do vesmíru internetu jako raketa. Všichni ho znali, ať už chtěli nebo ne. Což si myslím, že chudákovi asi přineslo i hodně hejtu, protože když někdy znáte něco, co byste normálně znát neměli nebo nechtěli, tak hodně lidí má potřebu takových věcí kopat. Asi takhle bych to řekl. Já jsem ty jeho videa vždycky bral jako takovou nadsázku, měl jsem z toho spíš srandu. A bavili mě. Chytlavý odrovačky, který jste nemohli dostat z hlavy. Patříš na Ačko, Míšo? Ne, asi ne. To bych ti přidával. Ale půjdeš na vyšší Bčko. Lepší než Eminem pro mě. Přesně tak. Zatracený Gummy Bear, ten má i český překlad. No je to hrozný, to si budem vykládat, je to strašný, ale nejde to nemilovat. A co s tebou, Méďo? Cčko. Fresh Prince of Bel-Air. Seriál, který proslavil Willa Smitha. In West Philadelphia, born and raised on the playground is where I spent most of my days. Nevím proč, ale jednou jsem uměl tenhle song nazpaměť. Nepřeháním, opravdu jsem se to regulérně učil. Já jsem asi v jednu chvíli zjistil, jak jsem to poslouchal furt dokola, že už toho umím hodně, tak jsem se to potom chtěl jako doučit celý.
Přišlo mi to asi jako dobrý trénink angličtiny, něco takového. A měl jsem to fakt rád. Teďka už to tak necítím, ale dřív jsem Fresh Prince song hodně hypoval. Bude to na nižší Ačko. Numa numa. Dneska je takových videí miliony. Lidi, co zpívají na písničky a dělají u toho různý ksichty. Ale v té době, věřte tomu nebo ne, tohle byl absolutní klenot. Jeden z mých prvních ultimátních mímů na internetu. Měl jsem ho vždycky rád. Z nostalgie Ačko. Juice WRLD, Lucid Dreams, dokonce ho mám přehraný. Juice WRLDa mám rád. Netuším, proč to je mým song, ale líbí se mi, půjde na vyšší Cčko. RIP Juice WRLD. No a potom tyhle věci neznám, jako neznám žádný Mašinka Tomáš song. Tohle mi actually něco říká, to jsem teďka viděl nedávno na Keřitu, nebo na Redditu, teďka nevím. Dr. Seuss Lorax, aha, to je z pohádky. Tu pohádku Lorax jsem nikdy neviděl, člověče. Napište mi do komentářů, jestli bych to měl napravit, jestli stojí za to. A tenhle song dám pro tuto chvíli na konec Cčka. Přece jen jsem ho slyšel jenom jedenkrát, tohle po druhý, by bylo nefér, aby šel výš, ale zaujal mě na první pohled. A tím pádem jsme skončili, přátelé, máme jenom dvě Sčka nakonec, jenom dva ultimátní hity se dostaly na ten nejvyšší rank. A kdybych měl vybrat jenom jedno video, které si prostě musíte poslechnout, že bych vás tomu přinutil, kdybych byl váš rodič. Frančišku, kam budeš poslouchat? Není nic lepšího prostě. Je to ta úplně nejlepší vymejvárna mozku, kterou si můžete poslechnout, když se cítíte na prd, ale vůbec vám neuškodí, ani když je vám fajn. To je ode mě dneska vše. Dejte like nebo něco, díky, a já se na vás budu těšit u příštího, mějte se krásně. Ahoj.